Trochu jiný pohled na stvoření světa. To je podtitulek hry Jak to dělají andělé, kterou předvedl v Lunchkoruně ve čtvrtek 21. dubna spolek divadelních ochotníků z Dolní Čermné. Příznivci čermenského amatérského divadla zcela zaplnili sál zámku a i tentokrát vytvořili spolu s herci příjemnou a uvolněnou atmosféru. Dobře se tady hraje. Tady je dobrý publikum, veselý, je to dobrý, reaguje. A tady se nám hrálo velice dobře. Lidi byli úplně úžasný a nám se tady hrál, akorát tady bylo nám teplo. Ale jako dali jsme to. Diváci se hned v úvodu dověděli několik teorií o stvoření světa a také spoustu zajímavostí o tom, jak vznikl například úřad, kdo může za slepé střevo a jak to bylo se zrozením slepice. Hra byla doslova prošpikována nevždy jednoduchými písněmi a nutno říct, že čerti i andělé zpívali skvěle a svoje vystoupení si opravdu užívali. Rejžo, my jsme hráli ty vole jak bozy, fakt. On totiž režisér, náš šéf, je na městském úřadě zaměstnán a my se mu nechtěli udělat ostudu. Tak my jsme ze sebe vydali úplně všecko. Písničky jsou všechny původní, dokonce jsme ještě jednu vynechali, když teď už mě to mrzí. Byly ze začátku poměrně velké boje o ty písničky, protože někteří lidi to nechtěli zpívat. Nakonec tomu přišli na chuť. Byla trochu výhoda, že jsme si to mohli sami malinko upravit. Tereza Hamplová tam k tomu nahrála klavírní doprovod. Manželka udělala s nimi ty zkoušky, protože já zase v tomhle směru až tak zdatný nejsem. A nakonec po tom sespívání je to chytlo a myslím si, že to docela tu hru povýšilo. Tu zajímavé je, že tu hudbu dělal autor textů toho divadla, toho dramatu, ale texty písniček dělal Jaroslav Fikraň. Přestože bylo toto představení pro některé herce premiérové, zhostili se svých rolí skvěle. Já jsem zaskakoval, protože byla nouze o chlapy. Je to moje první role vlastně s tímhle spolkem. Já jsem vždycky dělala jen takovýto technický zázemí, takže první role s nima. Slepice šla úplně sama od sebe. Sama od sebe. Hrát blbku je totiž úplně to nejlepší, co vás může na divadle potkat. Tak Kukaň byla můj nápad, v podstatě tchání, vyrobil, upletl z proutí. Za úspěchem představení jistě stojí především správný výběr hry, která je dostatečně zajímavá, pro soubor zvládnutelná a přitom zábavná. Vybrali jsme si hru Jak to dělají andělé. Asi z toho důvodu jednou jsme už od Vlastislava Pešky hráli jednu hru, bylo to Staré pověsti české. A já většinou se pokouším nastudovat hru, která není úplně známá, přestože děj už samozřejmě notoricky znám je, ale to zpracování je vždycky jiný. A nemám rád nějaké opakování toho, co každý zná. Takže jsme šli do tohohle, myslím si, že to je taková věc, která se tady zatím neobjevila, zvlášť scény skoro prakticky černý, bez světel, ale tak nějak jsme si s tím poradili a věřím tomu, že divákům se to líbilo.